Válka je něco hrozného, nelidského, zejména tato válka. Ale není válka zlem největším. Žít nečestně, být otrokem, zotročovat jiné, je horší. Válka je zlo, ale obrana je mravně přípustná a nutná. Třeba je nesnadné vynajít přesně, kde začíná obrana a kde násilí. Synové národa československého. Svoboda ještě nikdy žádnému národu nebyla dána zadarmo. Také ve světové válce jen ten, kdo byl odhodlán obětovat něco pro svoji svobodu, byl vyslyšen. Přišla chvíle, kdy jsme celému světu museli ukázat svou starou husitskou statečnost. Válka je zlo. Pravda. Ale co by z nás bylo, kdyby nebylo velké osvobozenecké války? Smrt je někdy vykoupením z otroctví. Otroctví je horší než smrt. Byli to Srbové, kteří volili raději smrt než otroctví.